Vážení zastupitelé města, vážení občané, milí hosté, dovolte mi, abych vás srdečně uvítal na dnešním historicky prvním slavnostním večeru u příležitosti předání výroční ceny města Čelákovic, která je věnována významným žijícím osobnostem s pozitivními a funkčními postoji k veřejnému dění. Město Čelákovice zahájilo novou tradici. Vždy 28. října, v den státního svátku, ocení své výjimečné občany. Má být symbolem skutečnosti, že město má občany, kteří věří tomu, že jakákoliv osobní investice do pomoci druhému je vždy investicí do lidí a do budoucnosti, a tedy investicí mimořádně návratnou. Vlastní výběr laureáta výroční ceny probíhal v několika fázích. Po nominačním období posuzovala jednotlivé navržené kandidáty Komise pro kulturu, sport a cestovní ruch s doporučujícím usnesením pro radu města. Konečné a jednomyslné rozhodnutí pak padlo na městském zastupitelstvu v měsíci září. Dovolte mi oznámit, že zastupitelstvo města udělilo dne 5. září 2012 všemi tehdy přítomnými zastupiteli historicky první výroční cenu města Čelákovic, a to za významný přínos k rozvoji školství a kultury ve městě, panu Bohumíru Hanžlíkovi. Máme pro město Čelákovice velké plány do budoucna. Děkuji vám. Tak pro mě to znamená to, že je to zhodnocení mé celoživotní práce. A myslím nejenom ve školství, ale také v kultuře. A jsem velice jako potěšen, že se mi této cti dostalo, že převezmu teda tu výroční cenu teda jako první v Čelákovicích. A zvláště ještě jsem k tomu ke všemu rodák, tak mě to moc mě to udělalo dobře. Prakticky ten nápad vznikl hned po volbách v roce 2010, protože tady u nás v Čelákovicích chybilo takové oficiální poděkování občanům, kteří se významně zasloužili o společenské a kulturní dění, nebo nejenom společenské a kulturní dění v Čelákovicích. Proto se vytvořila výroční cena, aby jsme se mohli vždycky jednou za rok ohlédnout a někomu poděkovat za významný přínos pro město a jeho občany. Bohumír Hanžlík je čelákovický rodák a celý svůj život zasvětil hudbě. A to nejen jako velmi produktivní skladatel, aranžér a interpret, ale také jako pedagog a ředitel umělecké školy, která vychovala řadu významných hudebníků. Já jsem začínal jako 17-letý student v orchestru svého otce, kde jsem byl teda klavirista a potom aranžér, samozřejmě bez náhrady financí. Potom byl velmi dobrý učitel na klavír Emil Kaplánek, to byl člověk velice vzdělaný, moudrý. Pak bych ještě se zmínil další člověku, který taky působil a směrem k Čelákovici, to byl Ruda Truhlařík. Měli jsme tady divadlo Opáté, hráli jsme každý čtvrtek. Tak dlouho do té doby, než jsme byli deficitní pro nájmu, prostě chybělo nám 7 korun, tak jsme potom přešli do Brandýsa, tam jsme byli delší dobu. V Brandýse jsem pracoval na základní škole jako fakultní učitel, tam jsem se seznámil s profesorem Herdenem a s ním jsem potom spolupracoval v Československém rozhlase. No a samozřejmě veškerou ten hudební na mě má vliv samozřejmě manželka. Velmi uznávaným hudebním tělesem, který si Bohumír Hanžlík vychoval z mladých absolventů základní umělecké školy Jana Zacha v Čelákovicích, byl žákovský orchestr. S kterým jsme dokonce byli, jeden čas jsme navštívili Paříž, měli jsme tam svůj koncert a je ku podivu, že někteří žáci hrají teď v tomto orchestru, tak jsem na to docela pyšný. V naší umělecké škole doopravdy máme orchestry jako poměrně dobré orchestry a žáky hlavně máme, kteří jsou schopni prostě reprodukovat hudbu takovou, jakou my chceme. No. Natáčeli jsme v rozhlase s nima, no prostě na CDčka a podobně. No. Thank you.
tak já jsem nejvíc hrál s kapelou teda svého otce a s různýma skupinama, já už si to ani doopravdy nepamatuju, je to hodně, protože to byly hry skoro každý den. Jaký hudební žánr pro vás je, řekněme, nejbližší? No, tak já se zabývám vlastně takovouto historií staré hudby, hlavně po těch chrámech, kostelích, a tak sbírám, dávám dohromady, pak to používáme, hrajeme to teda na vánočních koncertech, ale přeci jenom ta populární hudba, taková ta lepší, je pro mě zajímavější. Slavnostní večer v Čelákovickém kulturním domě měl ještě další důležitý rozměr. Pane starosto, jakou souvislost má dnešní akce s centrem Paraple? Ta spojitost je v tom, že dnešní večer je charitativní, to znamená výtěžek z dnešního večera bude věnován centru Paraple, které symbolizuje známá tvář Zdeňka Svěráka. Dnes shodou okolností 21 hodin v přímém přenosu České televize bude probíhat dobročinná akademie a Zdeněk Svěrák tam přímo výtěžek z dnešní výroční ceny zmíní. Jsem velice potěšen, sumy se pěkně zbíhají. Třeba jsem tam čet, že město Čelákovice nám poslalo 21 000. Už nyní se připravuje další ročník výroční ceny města Čelákovic. Nominační období je plánováno až do konce března 2013. Do té doby tedy bude město přijímat návrhy na ocenění jednotlivých osobností.